Posloucháte Rádio Z 6 minut po půl deváté a hostem je cestovatel, fotograf a také především pořadatel jednoho z největších cestovatelských festivalů u nás kolem světa, Karel Wolf. Pěkný den. Všechny zdravím, dobré ráno. Tak já myslím, že cestujeme všichni, cestujeme rádi, někdo více, někdo méně. Teď to úplně nejde, pojďme se bavit nejen o cestování, ale pojďme se bavit také o tom, jak se cestuje třeba s malými dětmi. Protože vy samozřejmě máte, jestli se nepletu, dcerku. Ano, mám dvě dcerky. Dokonce dvě dcerky, cestujete s oběma. Ano, jasně, cestujeme s oběma. A všichni se mě ptají, jaké to je cestovat, nebo jestli děti s námi cestují rády. Já odpovídám, já vůbec nevím, já se jich neptám. Důležité prostě vzít a vycestovat s nimi. Oni jsou totiž hrozně rádi, když jsou s námi celou dobu. To znamená, jestli cestujeme kolem rybníka tady ve středních Čechách, anebo jestli cestujeme po arabském poloostrově někde v Ománu, to jim je vlastně úplně jedno. Kolik je holčičkám? Holčičkám malé Klárce je 3,5 skoro a potom větší Karince je skoro 8. Tak to jsou relativně ještě malá děvčata. Já si vzpomínám, že když jsem cestoval se svým synem, kterému v té době bylo nějakých 17-18, nebylo to úplně optimální, každý jsme měli trochu jinou představu. Vy se dětí neptáte. Prostě jdeme tam a děti objevují. Tohle je ten věk, kdy ještě děti vlastně nad vším žasnou. Přesně tak, určitě. Nad vším žasnou, i když jim říkáme, že tamhle nahoře bude nádherná vyhlídka, tak oni vlastně nevidí, co to ta vyhlídka je, nebo nedokáží si užít tu vyhlídku. Oni si totiž rádi tam hrají nahoře kuličky, nebo si kopou s tátou míčem, nebo si hážou s kamínkama do vody, ale tu vyhlídku ještě v těchto letech moc neumí ocenit dostatečně. Ale jak jste řekl, že jste cestovala se 17-letým, 18-letým synem, tak na to já se velmi, velmi těším, protože jsme potkali jednu rodinku, kde si dávno na reunionu, kde jsme viděli opravdu dva manžele s takhle starým synem. A já jsem se jich právě ptal, jaké to je cestovat takhle s dítětem téměř vlastně dospívajícím. A ti mi říkali, že to je úplně perfektní, že mu dali budget, a řekli mu, synku, připrav, jedeme na reunion, připrav pro nás 10denní nebo 14denní cestu a my půjdeme v tvých šlépejích. Takže ho vlastně udělali vůdcem smečky, vůdcem prostě té cestovatelské rodinky a dali mu veškerou důvěru, aby tu cestu připravil. A to si myslím, že najednou v tom dítěti nebo dospívajícím člověku vytvoří obrovský vztah k tomu cestování, k rodičům. Je to zajímavý tah, na který já se těším. Tak tohle je ta lepší varianta. My jsme byli 3 týdny na souostroví v severním Atlantiku. Pravdou je, že na takovou variantu jsme přišli až po 2 týdnech. Člověk se učí za pochodu. Ano, také se učíte za pochodu. Jasně, ono to bylo totiž na treku, když jsme přecházeli ostrov Reunion. Tam je obrovská kaldera, taková velká sopka, a dělají se tam 4denní treky. A šli jsme tam zrovna v dešti a potkali jsme tuto cestovatelskou rodinku. Když takhle cestujete relativně s malými dětmi, upřednostňujete nějaký způsob dopravy? Je to auto. Je to auto, protože ty malé děti, my jsme cestovali vlastně s dětma už od jejich plenek a když jsme si brali prostě navlhčené kapesníčky, plenky, výživy, sušené mléko a tak dále, takže těch věcí a propriet je tak obrovské množství, ale je dobré, třeba teď, když jsme byli před 2 lety v Americe, tak jsme skvěle kombinovali kempy venku pod stanem a potom motely nebo hotely. Zjistili jsme, že i když ten hotel je příjemný, že člověk spí na posteli, může se třeba lépe vyspat, tak ty kempy byly lepší. Protože já jsem akorát přijel s tím autem na kempovací místo, otevřel jsem kufr, vytáhnul jsem stan, za 2 minuty jsem měl postavený stan, karimatky už jsem měl nafouknuté z předešlého večera, takže jsem je akorát rozložil a děti se těšili do stanu, že tam budou řádit. Tak já jsem je zavřel do toho stanu a nedělali vůbec žádný bordel, nedělali žádnou neplechu, nervali se, prostě řádili tam. A když si potom chtěli hrát, no tak se hrajou okolo toho stanu. Ale v tom motelu, tam si totiž hráli tím, že otvírali kufr, vytahovali věci. Byl tam bordel takovej, že druhý den při odjezdu z toho hotelu jsme museli uklízet ještě 2 hodiny všechny naše věci. Kde jste byl nejdál vy a kde jste byl nejdál s děvčaty, s rodinou?
s rodinkou, s tou menší, takže ve čtyřech jsme byli asi nejdál Norsko a Island. Ne, pardon, ještě ta Amerika vzpomínaná, národní parky západu USA. Když jsme byli ve třech, tak jsme byli nejdále na Novém Zélandu, protože Nový Zéland, to mi poradil kamarád, řekl, Karle, až bude tvé první dceři 2 roky, tak si musíš uvědomit, že budeš kupovat ne 2 letenky pro manželku a pro sebe, ale 3 ještě pro dceru. Takže vyražte někam hodně daleko, kam jsou drahé letenky, ještě dřív, než tvoje první dcera dosáhne 2 let věku. Takže my jsme opravdu zakoupili za 25 000 korun letenky na Nový Zéland. V den, kdy Karinka měla 1 rok a 11 měsíců a přesně za měsíc jsme se z toho Nového Zélandu vrátili a hnedka druhý den v Čechách měla narozeniny. Takže to bylo úžasné cestování se starší Karinkou, kde jsme cestovali na Nové Zélandu severní i jižní ostrov v dodávce. Tu dodávku jsme si extrémně oblíbili, spaní ve 3 lidech na malém prostoru a pak jsme to aplikovali tady v Evropě, že jsme s nima nebo s tou starší vyrazili na Norsko a Island. To byla absolutní pecka. No a kdybych měl říct ještě, kde jsem cestoval nejdál já sám nebo s manželkou, tak to byl asi to byla Antarktida, kam se mi podařilo vyrazit před asi 10 lety nebo 11 lety, protože jsem chytl sen, kamarád mi od nějakého cestovatele na cestách, který mi řekl, že byl na Antarktidě a ukázal mi na malém fotoaparátu, že tam vyfotil krásný trojstěžník, plachetnici. Já jsem říkal, fajn, ale to je pěkná fotka, jak ses tam dostal na tu Antarktidu. Říkal, právě tady tím trojstěžníkem. Mě úplně klesla brada a já jsem se vlastně zamiloval ne do toho kontinentu Antarktida, že se tam podíval, ale do toho způsobu toho cestování, do té plachetnice, že popluju přes Drakeův průliv z Jižní Ameriky, přes Drakeův průliv do Antarktidy. Bylo to absolutní snová cesta a já věřím, že svoji manželku někdy v budoucnu přesvědčím, aby se tam se mnou vydala, i když trpí na ty morské nemoce. Antarktida to je také můj sen, tam se taky chystám. Nicméně, která oblast, které místo ve vás zanechalo nejhlubší dojem? Jo, tak zkuste opravdu vybrat jedno. Tak třeba Indonésie, protože Indonésie miluje moje žena a Indonésie se skládá ze 17 000 ostrovů a každý ostrov je trošku jiný, ne trošku, velmi jiný. Jsou tam rozdílná etnika, jsou bývalí lidojedi, jsou tam jiné zvyky, lidé se pohřbívají do stromů, pohřbívají se do skal. Jsou to animisté, žijí opravdu úplně jiný způsob života, takže ta Indonésie je tak extrémně rozdílná, že když tam budete půl roku nebo rok a budete obývat jednotlivé ostrovy, tak si budete myslet, že navštěvujete dokonce jiné kontinenty. Až tak je to rozdílný, ta Indonésie, západ, východ, sever, jih. A potom možná ještě Bolívie mě extrémně přitahuje, i když jsem tam byl jednou jedinkrát, ale ty zážitky, které jsem tam prostě prožil, tak byly tak silné. Tam náhorní plošina Altiplano, zasněžené sopky, lamy, alpaky, úplně jiná zvířata, domorodé ženy tam chodí v buřinkách s takovými velkými sukněmi, nerady se fotí, takže pro fotografa je to výzva tam udělat nějakou zajímavou fotografii s místními ženami. A pak tam je zase Amazonie, 4 kilometry, vlastně o 4 kilometry níž, 200 metrů nad hladinou moře. Amazonská zvířata, jízda na voru. Takže těch zážitků v Bolívii opravdu je extrémní množství. Latinská Amerika nebo Jižní Amerika, to byla srdcová záležitost také Miloslava Stingla, na kterého s dnešním hostem Rádia Z, cestovatelem a fotografem Karlem Wolfem, zavzpomínáme za okamžik. Ze světa peněz, politiky a společnosti. Já ne. Já mám rád, upřímně řečeno, já mám rád sever. Sever a tak jsem mluvil o tom, to byly Fajerské ostrovy. Zdolím trochu poupravím ten mikrofon. Vím, že to máte v záběru, ale... Jo. A musím říct, že... Víš, potřebuji, protože jak koukám na tebe, tak bych to měl, víš? Jo. A já nevím, já jsem nějak úplně jako k těm teplejším krajinám nepřilnul. Pro mě, jak je to přes 23 stupňů, tak je tam zbytečný horko. Jo, jako s tím souhlasím, já to mám vlastně taky, jo, taky se extrémně potím, ale je pravda, že jsem si
Já si někde přečetl, nebo někde mi v hlavě mi zůstala prostě poučka, že když člověk cestuje do těle těch tropických zemí, kde se opravdu extrémně potíte, je vám to až nepříjemný, tak když člověk pod tlakem vědomě pije velké množství tekutin, tak to tělo, se, jak se samo potí, jak se ochlazuje a funguje to úplně perfektně. Když jste prostě, jsem spocený, ale vlastně funguju, jako prostě jsem silný. Když bych nepil, tak to vedro nás jakoby vysiluje. A to pocení je tak extrémní, že člověk není zvyklý během dne vypít prostě třeba 3 láhve vody. No, je pravdou, že jsem nebo 4. Vlastně Norsko, tak tam mě vyhovovalo, že tam si dá pít z jakýkoliv. No a tam se nemusí pít vůbec, no, protože... Ale já jsem ku podivu tam, jsem pil skoro furt. Jo. Nevím, jestli to bylo daný tou možností prostě napít se takhle, ale prostě každou chvíli, jakmile byla nějaká říčka, protože jsem fantal. Říkám, já jsem malej cestovatel. Podstupuje pak reklama. Posloucháte pořad Ranní host Rádia Z. Připomenu, že dnešním hostem je cestovatel, fotograf a pořadatel jednoho z největších cestovatelských festivalů u nás kolem světa, Karel Wolf. My jsme slibovali, že se také zastavíme u Miloslava Stingla, který zemřel. Vy jste s ním měl několik osobních setkání. Jak vzpomínáte na etnografa, cestovatele, legendu? S panem doktorem Stinglem každé setkání bylo okouzlující. A nejenom pro mě, ale samozřejmě také pro děvčata, protože Miloslav Stingl dokázal velmi nádherně hovořit s děvčaty a s dámami, se slečnami. Protože jim skládal krásné komplimenty a já vždycky, když jsem stál vedle něj a pozoroval jsem ho, tak jsem se od něj učil. Učil jsem se říct dívkám, že jsou nádherně oblečené, že mají pěkný kus šperku. A tohleto vidět u pana doktora Stingla, kterého já jsem poznal v posledních 10 letech, teďka mu bylo 89, takže od vlastně 80. roku života ho pozorovat, jak se chová k ženám. Byl to neuvěřitelný gentleman číslo 1. Takže setkání s ním bylo vždycky úžasné a vždycky dokázal své kamarády a kolegy kolem rozesmát. To je opravdu fantastická vlastnost, když někam přijdete a ty lidi se naladí na podobnou vlnu jako vy a začínají se vlastně usmívat. A to bylo kolem doktora Stingla. Všichni, když jsme stáli kolem doktora Stingla, tak jsme se usmívali nebo hlasitě smáli, protože on vytahoval jednu historku za druhou a protože měl fenomenální paměť. To je vlastně alfa omega pana doktora Stingla. Já se přiznám k jedné věci, jakmile se po 89. dalo cestovat, tak já jsem vlastně na knihách jedna Hanzelky Zikmunda a pana doktora Stingla vyrůstal. A to byly lidé, kteří mě inspirovali k tomu, abych vytáhl ty paty z republiky někam dál, než jenom k sousedního Německa nebo Polska. Kdo inspiroval vás? Byl to i Miloslav Stingl? Bohužel tihleti velikáni nebyli mými inspirátory, protože já jsem četl jakoby jiné knihy, a po tom 89. jsem nešahal rychle po cestovatelských knihách, byl jsem ještě mladý. A to cestování mě zasáhlo v době, kdy jsem chodil, kdy jsem dělal scouting se svými kamarády, jezdili jsme do přírody a nejenom můj kamarád Štěpán Rusňák vytáhnul zprávu nebo nápad: Karle, pojedeme v rámci skupiny českých a v rámci českých skautů a skautek do Mexika na světové setkání skautů a skautek, nebo starších skautů a skautek, kterým se říká roveři a rangers. A vyrazili jsme do Mexika, plánovali jsme to hrozně dlouho, vlastně rok a půl tuhletu expedici. A my jsme strávili 14 dní na táboře a potom další měsíc a půl vlastně cestováním po Yucatánu, po yucatánských pyramidách, po Chiapasu a zavítali jsme i do Guatemaly. A Guatemala je poměrně země, do které se moc nejezdí. Říká se, že je tam nebezpečno, ale žádný nebezpečí nás tam nečekalo. My jsme zavítali do hor a tam jsme vlastně narazili na ty
a ty lidi, kteří bydlí v horách, na ty horály, domorodce, kteří tam chodí v tradičním oblečení, nejenom ženy, ale i muži. I muži chodili v tradičním oblečení prostě v roce 2000 v krásných vyšívaných kalhotech a vyšívaných košilích. To je neuvěřitelný, když jdete na trh a všichni pánové vypadají úplně stejně. Je to vlastně obrovský pocit, že ti pánové drží spolu, že jsou obrovsky pyšní na to, k jaké kultuře patří. A vlastně tohleto překvapení, které jsem viděl vlastně poprvé na vlastní oči, tak mě dohnalo k tomu, že já jsem potom, po té, co jsme se vrátili tady z té cesty po Mexiku a Guatemala, tak jsme začali dělat takové malé zprávy, cestovatelské přednášky, a tam mě to hrozně chytlo, že jsem velmi rád podával vlastně zprávy o těch místech, které jsem navštívil. A najednou to byla pro mě taková obrovská vlna, obrovský náboj do mého životního stylu. Takže hnedka měsíc poté, co jsme se vrátili z Mexika a Guatemala, tak už jsem plánoval další cestu do Indonésie. A takhle se to táhlo hrozně dlouhou dobu a potom z toho, z těch cestovatelských přednášek vznikl i cestovatelský festival kolem světa a už se to se mnou veze, tato ta nádherná cestovatelská vlna, téměř 20 let. Cestovatelský festival kolem světa, zmiňovali jsme ho několikrát, sám jste teď na něj narazil. Je doba, jaká je? Jak to bude vypadat s festivalem? Já věřím, že tak to nám řekne vláda, jestli 21. listopadu budeme moct uspořádat další cestovatelský festival kolem světa, ale protože se tam schází 2000 cestovatelů nebo skoro 3000, takže pokud nám to povolí, tak se určitě sejdeme, určitě ten festival proběhne, ten na programu už pracujeme, ale zdali se lidi budou bát, ne, nebo ne, to já zatím nedokážu říct a věřím, že ne, protože ti cestovatelé možná jsou trošku jiné nátury, prostě chtějí cestovat ven a chtějí až sdílet svoje zážitky a chtějí se potkávat s dalšími lidmi, protože právě to festivalové prostředí, kdy tam vidíte ostatní lidi, jak vypráví o svých zajímavých zážitcích celého světa, tak to vás právě nabíjí a inspiruje k tomu, abyste zase někam vyrazili ven. Takže já si myslím, že zajedeme, cestovatelské festivaly zajedou velmi rychle do starých kolejí a já se na to moc těším. Zmiňoval jste, že už připravujete festival. Nicméně domnívám se, že ho připravujete i s ohledem na tu situaci, jaká je. Ne. Nebo se jede normálně standardně, tak jako každá festivalová příprava? Určitě ano. Prostě tam cestovatelský festival je o tom, že v hotelu Clarion si pronajmeme 5-6 projekčních místností, tam vytvoříme vlastně takové pěkné cestovatelské kino, a jedou tam přednášky a lidi prostě tam budou chodit jako do kina. Samozřejmě pokud přijde méně lidí než v minulých letech, tak to je možné, ale to já nedokážu ovlivnit. Vy sám, nebo spousta lidí je teď jaksi zavřená v republice. Těšíte se, až vyrazíte? Těším se velmi, až vyrazím. Ale je pravda, že tyhle ty koronavirové prázdniny mi zasáhly určitým způsobem do života, způsobem, který jsem neočekával. Takže jsem si uvědomil, že vlastně, když jsem doma, tak máme větší zahradu a zjistil jsem, že jsme na zahradě posledních 15 let vůbec nic neudělali. Takže tam provádíme teďka obrovskou rekonstrukci a nejsem typický zahradnický typ, takže mě to nikdy nebavilo. A teďka je na to čas, takže teďka se věnujeme zahradě. Třeba tu zahradu dáme do pěkného pořádku a dalších 10 nebo 15 let na ní zase nešáhneme. A já jsem měl za to, že toho využijete k tomu, že budete si někde nad mapami a budete googlit a říkat, tady bych ještě mohl zajet, sem zajedeme všichni. Ne, to já těch míst mám obrovské množství, takže to já nedokážu jakoby snít nad mapou a nevědět, kdy přesně budu odlítat. Takže to je hrozně obtížný. Takže máte seznam. Ne, mám seznam, který je v hlavě který dokáže chrlit prostě jedno místo za druhým. Ne na celém světě, ale prostě v každý zemi, na každém kontinentu jsou desítky míst, kde jsem nebyl a kam bych se chtěl jednou moc podívat. Takže nedokážu plánovat nějakou cestu a nevědět, kdy na ní vyrazit. Jak důkladně plánujete cestu? Tak je pravda, že když jsem byl mladší, tak jsem dokázal opravdu rok si číst o majských civilizacích v Mexiku a Guatemala, pročíst prostě tunu knih
a pak najednou jsem se vrhnul do toho Mexika a Guatemaly a tam jsem objevoval a poznával to, co už jsem měl vlastně načtené z těch knížek nebo z internetu. V dnešní době, jak kolem mě běhají dvě děti, tak, kterým se samozřejmě také moc rád věnuju, tak už toho času není tolik a člověk chodí do práce, člověk prostě maká na počítači nebo jiným způsobem, takže toho času trošku ubývá. A občas se stane, že prostě koupíme letenku a odletáme s celou rodinou třeba za 4 dny, takže si koupíme průvodce a v letadle si to načteme a pak už jezdíme po vlastní ose, jako kdyby jsme byli tady v Čechách. Tolik host, cestovatel, fotograf a pořadatel jednoho z největších cestovatelských festivalů u nás kolem světa, Karel Wolf. Děkujeme za návštěvu, ať se daří, pevné zdraví a hodně dalších cestovatelských zážitků. Děkuju za pozvání a všem posluchačům přeju také dobré zdraví a co nejvíc prolétaných letenek do světa. Naschledanou. Děkuju. Rádo se stalo. Dotazů bylo daleko víc, ale času je...